Krásný den, přátelé. Tady za kamerou Ida a zdravíme vás společně se Sofií. Zdravím, Sofie. A společně s dalšími přáteli sdýcháme spolu. Máme tady pro vás pozvánku k připojení se k výzvě 108x mandala, kterou iniciovala Sofie. A teď je tady připravená nám k tomu ještě něco víc říct. Tak Sofie, předávám slovo a těším se. Tak děkuju. Já tady stojím na zemi. Stojím na místě, které je pro mě hodně bytostné. Stojím tady na kořenech a v ruce držím 5 krásných tady lučních květin, které se jmenujou, Ida řekne. Rdesno hadí kořen, tuším. Hadí kořen, takže jsme tu s květinkama, které jsou spojen s energií hadího kořenu. To si můžeme pak rozvinout někdy třeba v dalším vysílání, můžete se na to zeptat. Ale to, co je důležité, že tyhle květinky jsou pro mě důležité, protože to byly moje největší kamarádky, když jsem byla ještě batole. A oni vlastně byli tak nějak větší než já. Tak oni byli těmi, s kterými jsem si povídala, s kterými jsem byla v kontaktu se zemí, byla jsem s nima v kontaktu s pohybem, s tím zvukem země, kterým zní každá květina. A těhle 5 se teď rozhodlo, že bude tady se mnou v tomto natáčení, proto jsou utržené, proto jsou to takhle s námi. My jsme se jich zeptali nejdřív, než jsme je utrhli. A co chci říct, proč vůbec jsem iniciovala tu výzvu, proč právě teď v téhle době a co ta výzva pro mě znamená. Já jsem už jako malá měla velké vize a vlastně jsem inspirátorkou řady metod a řady nových aktuálních meditací nebo taky přístupů práce s dětmi, práce s tělem, ne terapeuticky, ale tak, aby vlastně tělo bylo oživováno z podstaty a tím potom je i terapeutický efekt, ale není to cíleně terapeutické. A už jako malá jsem měla vize lidí, kteří tančí na celé planetě, kteří se hýbou, kteří jsou vědomně ve svém těle. A vlastně věděla jsem, že jsem nějak součástí celého toho rozpohybování, celého toho vlastně pohybu, kdy jsme v kontaktu s tou naší vnitřní silou a jsme v kontaktu s naším vnitřním pohybem, dokonce až prvotním pohybem. To je taková ještě hlubší vrstva pod tím vnitřním pohybem a vlastně ta meditace mandala přišla do mého života před 16 lety. Více o tom píšu na webu. A pro mě to byl zázrak. Pro mě to byl okamžik, kdy jsem věděla, že v hodinové, aktivní, živé meditaci je obsaženo všechno, co je třeba pro to, aby člověk se dostal z toho zevního pohybu, jak je naučený se hýbat podle všech konceptů a podle všech vlastně tendencí, jak by se to mělo, tak tady ta meditace vlastně osvobozuje. Ona obrovsky osvobozuje a vlastně dovoluje našemu mozku, naší nervové soustavě a našemu tělu, aby šlo mimo koncepty našich zvyků, našich pohybů. A to včetně těch všech předků nebo všech těch tradic, které, jak jsme naučení se hýbat, v podstatě i v rámci kultury, nebo dokonce i v rámci náboženství. Takže, protože je to meditace. Takže pro mě to byl zázrak a vždycky, když jsem cítila, že ji potřebuju meditovat, dělat s ní tu praxi, tak jsem ji konala. A potom najednou jsem věděla, že ji mám i předávat, že ji mám předávat na meditacích, které provázím, kdy staré způsoby meditací oživuju a ještě vlastně je aktualizuju, je to správné slovo. Ono by se dalo říct, jsou aktualizovány, protože já vlastně nedělám nic já, ale jde to z té podstaty
a to je důležité vědět, to je důležité říct, ale jak jinak mám teď mluvit, než právě z té pozice, že Sofie tady teď toto koná. Takže tato meditace, která se skládá ze 4 fází a vytvořil ji mistr Osho, a taky je krásná kniha o něm, že je to duchovně nevhodný mystik, protože on proměňoval úplně všechno to, co mohl, a já cítím, že jsem se jim trošičku nakazila, takže jsem nakažená Oshem. Takže teď už víte všichni, Osho jde. A můžeme si společně vlastně říct, že celá tato meditace opravdu přináší svobodu kundalíny, přináší svobodu tomu vnitřnímu pohybu a otevírá nás tomu ještě hlubšímu pohybu, tomu prvotnímu. Takže já bych ráda vás vyzvala, abyste se k nám připojili k této 108krát mandala výzvě. A to z toho důvodu, že právě teď vnímám, jak je ten aktuální, nový a vnitřní pohyb vlastně možný vlastně rozvinout, protože tím, co celá planeta prochází, tím, jakým zastavením jsme všichni prošli, tak se aktivovaly určité vnitřní síly v nás a teď je zapotřebí nástroj, je zapotřebí nějaký krok, který nám může pomoct projít, tak jako elegantně projít do toho vnitřního pohybu, abychom se začali hýbat ne z toho uzavření, anebo toho skrytí, nebo toho strachu, ale abychom se rozvinuli, otevřeli, narovnali a zdravě a nově pocítili kontakt se sebou. A právě potřebujeme najít svoje hadí kořeny. A právě toto ta meditace mandala přináší. Ty 4 fáze jsou první fáze, každá fáze trvá 15 minut. Ty 4 fáze jsou, první fáze je, že stojíme na místě, jsme v kontaktu se zemí, vnímáme a cítíme zemi. A já k tomu dodám ještě a vnímáme celý ten korona obal, ten zářivý, léčivý, uzdravující modrý obal, který nadechujeme a uvědomujeme si kontakt s ním. A v rámci toho spojení, že si uvědomujeme celý ten obal planety, modrý, a stojíme na zemi a vnímáme, cítíme ji a vnímáme, jak ona roste, jak ona prostě teď jde v tou plodivou sílou nahoru. A vlastně směřuje a do těch rytmů, které tady neustále prožíváme. A běžíme. Běžíme takovým způsobem. Osho říká, nebo ti, co to předávají, že takhle a nohy pořádně nahoru. A to je pro mě ale mužský přístup. Já jsem žena, já potřebuju ženský přístup. A ženský přístup pro mě je uvolněně a v kontaktu se zemí. A jak ta země dýchá, tak vlastně jít ten pohyb právě v tom ladném doteku. A může to vypadat jako běh, ale může to taky vypadat jako vlastně takový jako vědomý, aktivní tanec, pohyb, milování, dotýkání se té země a kontaktu obalu kolem planety. Takže to je první fáze. Je důležité přitom si uvědomovat páteř, uvědomovat si celé tělo a vlastně je důležité, že se v tu chvíli vlastně kumuluje energie. Potom druhá fáze je fáze, která je v sedě, kdy si položíte tu kořenovou čakru na zemi a to, co jste se cítili a dotýkali se nohama, tak najednou cítíte už přímo vlastně u té kořenové čakry. A vnímáte, jak jste a dovolíte vašemu tělu, vaší páteři, aby se vlastně začala hýbat takovým krouživým pohybem, vlastně ten rotační pohyb
kolem páteře a hýbete tím tělem vlastně krouživým pohybem od kostrče a vnímáte, co se děje ve vašem těle a máte zavřené oči a otevřenou pusu, aby byly uvolněné tyto spoje a tím mohla vlastně tato brána se ve vás otevírat. Takže otevřenou pusu a Osho říká, že v této fázi ticho. Mně se samovolně děje, že někdy se objeví v této fázi i zvuk jemný, vnitřní, hluboký. Není to, že já dělám nějaký zvuk, ale on se objeví. Takové jako jemňonké zvučení, které se potom naformuje do nějakého třeba tvaru zvuku. Ale jde o to, že to tam prostě zní. Vy cítíte, že ta energie i zní. Takže to je druhá fáze. Tak. A tam se vlastně děje to, že vlastně jakoby tu energii mícháme v tom systému. Jo? Udržuje se a míchá se. Uvědomujeme si ten kontakt s tou fraktální dynamikou v nás, s tím fraktálním pohybem. Přecházíme do třetí fáze. Dochází k lehu, leh na zem. Můžete to samozřejmě dělat doma. Ale když můžete jít do přírody, tak je to úplně úžasné být v kontaktu takhle s přírodou. Takže lehneme si na zem, uvolněně, lépe je mít ruce mimo tělo, abyste se nedotýkali, protože takhle si aktivujete nervový systém ve vašem těle. Když máte dlaně mimo tělo, tak to znamená, že se dotýkáte i dlaněma země a můžete to cítit. Zase ten kontakt. A to podstatné je, že v tu chvíli přivíráme pusu, necháváme ji volně, nenecháváme ji jako vědomě otevřenou, ale to, co se otvírá, jak ta energie jde, tak se otvírají oči. V leže se otevřou oči. A vy, a to je důležité, začnete točit očima. Takže 1/4 hodiny kroutíte očima na jednu stranu. Můžete si zvolit, ono vám přijde na jakou, ale je to vlastně jeden směr, nelze ho změnit. Oproti té druhé fázi, kde lze měnit směr. Tak v třetí fázi točíme celých 15 minut na jednu stranu a to do vlastně hranic v podstatě bolesti. Nesmíte překročit tu hranici, ale točíte jedním směrem, kroužíte a to, co je důležité, že nikam nekoukáte. Vy si uvědomujete to kroužení těma očima, ale ty oči nikam nekoukají, nikam neostří, nic nepozorujou, jenom se děje to kroužení. A můžete mít třeba v počátku nějaké bolesti, nebo může se vám na nějakém bodě to oko zastavovat, a nebo dokonce se vám můžou chtít oči zavírat a můžete upadat do spánku. Tak to přesně v tu chvíli se vlastně proměňují ve vašem mozku ty nervové spoje a tvoří se tam nové cestičky. Vlastně dochází k odtraumatizování nějakých traumat, o kterých ani nevíte, že je v sobě máme. Takže točení očí, dýchá se tak, jak prostě dýcháte. Kroužíme jedním směrem v leže. No a vlastně na konci té fáze třetí, která trvá těch 15 minut, tak se dostáváme do hlubokého uvolnění, oči zavíráme a vlastně tak jako vydechnete, odevzdáte se a jediný, co ve vás může tak vnitřně zaznít, ta otázka, kdo jsem já. A ta vede, to je mantra, a vede právě k tomu úplně prvotnímu pohybu, k tomu úplně vnitřnímu krásnému pohybu.
který je z podstaty, takže to je ten hluboký stav odevzdání, kdy v podstatě jste součástí univerza, univerzum je součástí vás a vy se hýbete pro nejvyšší dobro všech a to je potom krásný stav. Je krásné v něm spočívat. To, co se může stát během toho, že v každé z těch fází, během té výzvy, těch 108 krát mandala, že se vám v nějakém okamžiku tělo začne třeba jemně chvět, anebo se vám začne i třeba trošičku třást. Je to v pořádku, nechte to běžet, ono to za chviličku přejde. To je vlastně uvolňování se ještě té periferní nervové soustavy a vlastně jako rozvíjí se jako květinka celé to tělo. Takže abyste věděli, že je to takhle možné. Takže to jsou ty 4 fáze. Můžete si tu meditaci stáhnout, různě ji najít. Tam ty fáze jsou, je k tomu i hudba. Já třeba ji praktikuju někdy už úplně bez hudby, protože to prostě mám tak zažité, že to cítím a nepotřebuju tu hudbu k tomu. Ale ta hudba je poskládaná takovým způsobem, aby velmi podporovala. No a ještě tam je nabídka 5. fáze. A 5. fáze je, že když spočíváte v tom úplně klidném uvolnění po té 1/4 hodině, kdy zazní gong, tak najednou si můžete rozeznít, kdo znáte mantru zářivého lidství, která je na našem webu a můžete si ji začít jemně znít. A nebo vy třeba, kdo nemluvíte českým jazykem, tak si ji můžete rozeznít, buď to se naučit tu českou, s tím významem, který je tam vysvětlený, anebo si můžete ten význam v sobě rozeznít. A vědět, že právě teď to vaše tělo si můžeme uvědomovat jako hvězdný prach, jako třpyt prázdna a vlastně skládáme se do toho tvaru, skládáme se do toho třpytu prázdna, skládáme se do té záře, kterou jsme, a můžeme si sami sobě zaspívat takovouto mantru, no a potom vlastně se z toho uvolnění skoncentrujeme zase do toho těla, uvědomíme si, proč jsme sem na zem přišli, že to určitě není proto, aby jsme se otravovali, ale naopak, abychom se oživovali, abychom rozkvétali a vyjdeme do toho každodenního dne, kdy právě s touhle jasností vstupujeme do těch každodenních potom okamžiků a můžeme vlastně dělat úplně, co chceme, úplně normální věci, úplně běžné věci, které ale se pro nás najednou stávají tou oslavou našeho života, čmeláček, oslavou našeho těla a stávají se tím krásným, jasným, vědomým životem. A v tom dýcháme spolu a v tom vlastně teď praktikuje už několik z nás, já teď nevím počet, ale rozvíjíme se. Každý se můžete přidat. Můžete se přidat kdykoliv. Váš je ten počet 108. My každý se připojujeme, tak jak ta výzva přišla, tak se připojujeme postupně a právě teď v tom čase slunovratu a blížící se svatojánské noci je krásné začít, ale je krásné začít kdykoliv. A můžeme společně naplnit tu vizi, kterou jsem měla, živých, zdravých lidí, svobodně se hýbajících na planetě Zemi, uvědomujících si ten celý potenciál toho lidství, protože máme v sobě obrovské zdroje toho, kdo jsme, spousty darů, spousty schopností a jde jenom o to je rozvinout, objevit a nabídnout pro nejvyšší dobro všem, jako to dělám teď já, protože opravdu meditaci mandala miluju a já si přeju dělit se s lidma o to, co miluju. A to je právě meditace mandala a další ještě věci, třeba jako mantra zářivého lidství. Ale tu mandalu mám prozkoumanou 16 let. Mantra zářivého lidství přišla před rokem a já teprve zkoumám
co nabízím a co to s ostatními dělá. Když to těch 16 let zkušeností, 16 let lásky a spojení se sebou, tak to je přesně to, za co se můžu postavit, za co se můžu zaručit a propojit vám to ještě s tím novým. Takže to je moje nabídka tady s hadím kořenem, který si usuším. Už proto takhle ho teď ponesu, aby byl krásně usušený takto. Jako památku na dnešní den a potom ho někde věnuju. A teď se s váma loučím a jdeme se vykoupat tady do toho úžasného rybníčka nebo spíš jezírka, kde jsem se poprvé koupala, když jsem byla miminko v přírodní vodě. A já si to jdu dneska užít, protože mandalu, to už jsem dneska dělala od 6 do 7 hodin. Tak se mějte moc krásně a přidejte se k nám. Ať je nás co nejvíc, protože každý pohyb, který je vědomý, rozšiřuje to vědomí i pro ostatní. Tak.